Podívej se na to, jak to teče. Kultura! No to víš, že? No, to víš, jo. Maso, víš No, to? vy to chce, no. Na ty svaly, vy. Vepřový. Ano. Tak na zdraví. Na zdraví. Ideální. Ne, to vepřový, všechno si ti ukládá sem Jo. a sem. Toč to. Jako, To čtyř. jo, to máš přesně tohle, jde Tohle, rovnou sem, ano. tadyhle, do toho, tenhle kousek, ten možná tady. Toč to. To, jo, Sem, ten, jako, Příčnej řez, tohle příčnej řez. tady, jako, Ano. jo, A musíš pak dělat tím krkem takový. jo, no. A to zelenina, to je doplněk do Musculus sternomastocleidoideus, jo, zvedač hlavy a všechny ty Ten svaly. ti stlousne jako první. Jo. A to zelenina, to je doplněk do masu. Jo. A ty drobky musíš. Ty drobky. Ne, to nejest, to je pro Pro Jo, to je pro... Ale ty jsou nejlepší, ty africký Já právě. Zanzibar, víš, Zanzibar. Červy a takový. Jo. Ale já mám plno těch negrů kámošů, oni nás volí. No, oni nás zvali do Zanzibaru, ale ty matky se snažili udělat... Nebo to pošli Šelerový, ta je taková Jo, aby potřebovala trošku přibrat. Brno, Zanzibar. Ano. Nejlepší trajektorie futsal Brno. Edi Černoch, já ho zdravím. Zdravím. Tě Bůh. Příštího jsem pozvu, Černocha. Jo, příště. On mě má rád. On si stahuje igelitem při futsalu břicho, protože mu roste pupek, Jo. tak se balí igelitem, aby zubil při futsalu. A který? Jo. A on si to taky No a které jako? Černoch ze Zanzibaru, kamoš. Jo. On tu je tady panely montáž. Ale hele,